Čau lidi. Jedno z nejzákladnějších a zároveň nejdůležitějších témat u rovnic jsou ekvivalentní úpravy. Já s pomocí nich můžu upravovat tvar rovnice, zároveň ale neměním její řešení. Jdeme na to. Ekvivalentní úpravy rovnic nám pomáhají měnit tvar nějaké dané rovnice, ale se zachováním toho, že ta rovnice bude furt platit, že platí ta rovnost, tedy ekvivalence. Když vemu ten nejjednodušší příklad, tedy přičítání a odečítání různých výrazů. To je jedna z těch základních úprav. Tak to si ukážeme na rovnici hodně jednoduché. Bude to 1 plus 3 rovná se 4. Číselná rovnice vlastně tady ani není moc co řešit. Tady jasně platí, že levá strana se rovná pravé. Já ale klidně můžu k oběma dvěma stranám rovnice přičíst dvojku. Na levé straně teďka mám šestku, na pravé taky. Furt se pravá a levá strana sobě rovnají, i když hodnota pravé i levé strany se trochu změnila. To ale vůbec nevadí, protože důležité je, že zůstala zachována rovnost. Stejně bych tu dvojku mohl i odečíst. Jo, takže tady bych mohl dát mínus a tady taky mínus. Na levé straně teďka ve výsledku máme dvojku a na pravé taky. Opět hodnota těch stran je jiná, ale ta rovnost platí. Co bych jenom zdůraznil, tak u toho sčítání a odčítání je vlastně jedno, kam já ten nově přičtený člen napíšu. Já tu minus dvojku bych mohl napsat klidně tady a na tu levou stranu bych ji mohl třeba napsat mezi jedničku a trojku. Jo, pokud si stále držím ta znamenka, tak výsledek toho sčítání a odčítání je stále stejný. Čistě u čísel to vypadá jako strašná zbytečnost, ale smyslu to nabíde, když se podíváme do rovnice s nějakou neznámou. Třeba 2x plus 1 rovná se x minus 2. U téhle rovnice načrtnu tu základní logiku, kterou budeme teďka používat u spousty dalších rovnic, a to je to, že já hledám řešení té rovnice. Já hledám prostě číslo, které ji bude splňovat. A to se mi vždycky povede tehdy, pokud tu rovnici nějak upravím do tvaru x rovná se nějaké číslo. No, jenže jak do tohohle stavu dojdu? Dojdu do něj ekvivalentními úpravami. Prvně bych mohl začít tím, že všechny neznámé dostanu na jednu stranu. Já bych třeba tohleto x rád přesunul na druhou stranu. A toho dosáhnu tak, že bych mohl od každé strany x -ko odečíst. K čemu to bude? Já to teďka budu dělat až možná příliš jednoduše, ale to nikdy neuškodí. Tak, od každé strany jsem odečetl x. -ko. Na pravé straně x minus x se odečte, takže tady už zbyde 0 x a zbyde tady pouze minus dvojka. A na levé straně 2x minus x je 1x. OK. Teď už je fajn, že veškeré neznámy mám na jedné straně a potřeboval bych mít čísla na druhé. Takže nějak bych potřeboval tu jedničku prostě přehodit na tu druhou stranu. Jak to udělám? No, já bych mohl od každé strany jedničku odečíst. Dělám to proto, protože chci, aby ta jednička zmizela. Takže toho dosáhnu tím, že tady přidám vlastně mínus jedničku. Zároveň, ale aby ta rovnost... Zůstala zachována, tak to, co dělám, musím dělat na obou stranách té rovnice. Takže tady dáme minus 1 taky. No a jedna minus 1 je 0, takže na levé straně zůstalo x -ko osamostatněné a na pravé straně je minus 3. A to je přesně ta situace, do které se chci dohrabat. Já potřebuji mít na levé straně x a na pravé straně číslo. Tím pádem vidím, x rovná se číslo a to je řešení naší rovnice. Takže když to se sumíruju, tak tahle úprava spočívá v tom, že k oběma stranám rovnice přičítám nebo odčítám stejný výraz. U toho si ale musím dát bacha při té situaci, kdy ten výraz by měnil definiční obor rovnice. Když to převedu do češtiny, tak kdybychom třeba měli rovnice x rovná se 1. Nebylo by skoro co řešit, ale já bych si jenom tak ze své zlovůle řekl, že přičtu výraz 1 lomeno x minus 1 k oběma stranám rovnice. OK, nikdo mi to nezakázal, tak proč bych to třeba neskusil? No problém je teďka v tom, že já jsem sice přičetl k oběma stranám stejný výraz, takže ta rovnost by měla zůstat zachována, kořen rovnice by stále měl zůstat jedna. Problém je ale v tom, že já do tohohle výrazu, respektive teďka do těch dvou, já ji tam nemůžu dosadit, protože 1 minus 1 je 0. A 0 se ve jmenovateli nemůže objevit. Takže jenom pozor, když přičítáte, tak to, co přičítáte, by nemělo omezovat definiční obor rovnice. Pro praktické počítání se ale teďka ukážeme, jak to zrychlit. Když vemu tu stejnou rovnici, kterou jsme měli tady vpravo, tak když chci převést nějaký člen na druhou stranu, a dělám to odčítání nebo přičítáním, tak já si můžu zapamatovat, že pokud ho chci dostat na druhou stranu, tak on se mi zde objeví, ale s opačným znamenkem. Jak to? No vidíme zde, že když má tady znamenko plus, to x, -ko, a já ho díky tomu tedy musím odečíst, tak na té pravé straně on mi zmizne, protože toho se snažím docílit, a na levé straně se mi objeví s tím opačným znamenkem, než měl tady. No, takže já nemusím furt mechanicky prostě přičítat a odčítat, psat to tady, ale můžu takhle přehazovat ty členy. A když tady teda to 2x minus x odečteme, tak když tu jedničku chci dostat na druhou stranu, tak podle té poučky prostě ji změním znamenko, takže tady se objeví jako minus jednička. A voilà. Máme tady stejně x rovná se minus 3. Takže takhle si můžeme ty členy přehazovat a vždycky jim změníme znamenko. Další úpravou, která nám může pomoct, je násobení a dělení. Tady máme opět rovnici nějakou číselnou, jo, 2 plus 5 je 7, není co řešit. A já můžu obě dvě ty strany rovnice vynásobit dvojkou a ukážeme si, že ta rovnost zůstane zachovaná. A tady bude 7x2 a na levé straně a na to Bacha. Ty úpravy se vztahují k celé straně. Jo? Takže já celou stranu musím vynásobit dvojkou. Tady máme 2 plus 5 je 7 krát 2 je 14, a na pravé straně máme taky 14. Takže ta úprava nám nijak nezměnila tu rovnost. Poukážu jenom na takovou klasickou chybu u toho násobení, když vy nevynásobíte všechny členy. Já bych si mohl říct, že OK, tak pravou stranu vynásobím, dobrý tady vynásobím to první, co mi přijde pod ruku, což je ta dvojka. Na levé straně mám 4 plus 5, na pravé straně 14. Jo, 9 nerovná se 14, takže tohle úplně nevyšlo. A bylo to dáno tím, že jsem tu levou stranu nevynásobil celou. Smysl té úpravy se ukáže tehdy, pokud tady máme nějakou neznámou. Když třeba vemu tuhle rovnici, tak, chci vyjádřit to x. -ko. Jak to udělám? Tak, prvně potřebuji všechna čísla, která jdou, přehodit na pravou stranu. Dobře, tu dvojku napravo. Jejím přehozením, tedy vlastně odečtením, se mi ta dvojka objeví tady se znaménkem minus, takže tady máme už jenom dvojku. No a teďka já tady mám x, půl, že je 2. A já bych tady rád jedno x. -ko. A toho dosáhnu tak, že obě dvě strany rovnice vynásobím dvojkou. Takže tady bude dvojka a tady bude další dvojka. Tyhle ty dvojky se mi pokrátí. Zůstane mi tady samotné x a vidím, že x se rovná 4. To samé platí pro dělení. Mohli bychom mít rovnici 4x rovná se 32 a potřebuju tady mít to x 1, ne 4. To množství těch x na levé straně bych potřeboval mít 4x menší. Takže celou rovnici. Vidělím kvůli tomu čtyřma. Takže tady se mi objeví čtyřka, tady taky. Čtyřky zde se vykrátí a vyjde mi, že x se rovná 32 děleno čtyřma, což je 8. Takže násobení a dělení nenulovým výrazem je úplně v pohodě a nějak mi to neovlivňuje rovnost levé a pravé strany. Proč tu zmiňuju ten nenulový výraz? Problém nastane ve chvíli, když máme třeba rovnici x rovná se 0. Jasně vidím, že kořenem rovnice je 0. Pokud bych ale celou tu rovnici přenásobil nulou, to znamená obě dvě strany věnou a tak co se mi tu stane? 0x rovná se, no 0 0 je furt 0. No a teďka, ať tady za to x dosadím cokoliv, tak levá strana se bude rovnat vždycky 0. Když tady dám desítku, tak 0 x 10 je 0. Když tady dám pětku, 0 x 5 je 0. Tím pádem levá strana se bude vždycky rovnat té pravé. Takže vidíme, že to násobení nulou je takový buldozer, který z té levé a pravé strany prostě udělá nulu, protože násobení nulou je prostě vždycky nula a ať ten kořen předtím byl roven čemukoli, tak potom násobení prostě všechno bude kořen té rovnice. všechno tam bude odpovídat, protože 0 x 0 je prostě vždycky 0. Takže vždycky, když násobím, tak si musím dávat bacha, aby to, čím násobím, se nerovnalo 0. To samé platí pro dělení nulou. Kdybych se rozhodl teda dělit a nenásobit, tak tady vlevo dostaneme x děleno 0, na pravé straně 0 lomeno 0, 0, 0 No a z té rovnice, která předtím dávala nějaký smysl, měla nějaký kořen, no tak teďka tu mám na pravé i levé straně výraz, který je úplně nesmyslný, protože nulou se dělit nedá. Takže dělení nulou je taky zakázaná operace. Další povolené úpravy se týkají vždycky jedné strany rovnice. My totiž na těch stranách můžeme dělat spoustu věcí, aniž bychom vlastně jakkoliv přehazovali členy z jedné strany rovnice na druhou. Mějme třeba tuhle tu rovnici. Na pravé straně nic moc k úpravě není, ale na levé straně toho je celkem dost. Třeba tady mám dvakrát x, x plus 1. A já si můžu tu závorku roznásobit. Takže tady můžu dostat 2x plus 2. Tyhle ty úpravy pouze mění tvar těch výrazů na jednotlivých stranách rovnice. Ony je nijak. Nepřehazují ze strany na stranu, nepřičítají výraz, nenásobí výraz. Prostě jenom upravují to, co už tady je. To samé bych mohl udělat tady u tohohle zlomku. Já bych mohl ten zlomek klidně roztrhnout. Rozdělit na dva. Jo, takže tady by bylo toto. Přičemž 4 děleno dvěma je 2. Pak je tady mínusko před závorkou, takže to je svým způsobem zase násobení. Takže to můžu taky roznásobit. Minus x půl minus 2. No a teďka můžu sečíst čísla. Jo, dvojka minus dvojka, to je nula, takže tohle zmizí. No a teďka můžu třeba převést na společného jmenovatele. Máme tady 2x a x polovin, takže společný jmenovatel je dvojka. Dvojka jsou vlastně čtyři poloviny, takže tady dáme 4x minus 1x. No a teďka už použiju tu úpravu, kterou jsme se naučili před chvíli, a to je násobení, Obou stran rovnic vynásobím dvojkou. Takže na levé straně se mi dvojka objeví před celým tím zlomkem, na pravé straně to je celkem šuma, kam tu dvojku dám. No a vidím, že ty dvojky se mi tady pokrátí. Z toho dostanu 4x minus x je vlastně 3x. A na pravé straně mám 8. No a když chci vidět 1x, tak obě dvě strany rovnice vydělím třema. Takže dostaneme že x se rovná 8 třetin. Takže kořenem této rovnice je 8 třetin a došli jsme k němu spoustou těch dílčích úprav. Pojďme na další možné úpravy. Ta jedna z těch nejjednodušších je záměna stran rovnice. Můžeme mít rovnice třeba typu x minus 2 rovná se 2x a ať už je tím kořenem rovnice cokoliv, tak Vůbec té rovnici neuškodí, když prostě prohodím pravou za levou stranu. Jde to dobře vidět na těch nejjednodušších. No? x rovná se 9 je to samé jako 9 rovná se x. Tady moc k tomu není co vymyšlet, jenom prostě zmiňuji, že tahle tato možnost existuje. Sem tam nám to může zjednodušit ten pohled na tu rovnici. Ta druhá úprava, převrácení stran, už je trochu komplikovanější. A tam si to ukážeme na rovnici 1 lomeno 2 plus 3 rovná se 1 lomeno 5. Na obou stranách je vlastně jedna pětina. A té rovnosti vůbec neuškodí, když na každé straně rovnice uděláme převrácenou hodnotu. To znamená, že prohodím čitatele a jmenovatele. Takže tohle bude obráceně a tohle taky. Tím pádem dostaneme. Vlastně 2 plus 3 lomeno 1 rovná se 5 lomeno 1. Lomeno 1 je, no, jako by tu nebylo. A stále nám platí ta rovnost. 2 plus 3 je 5. Tohle převracení se třeba často užívá ve fyzice u paralelních zapojení rezistorů. A tam jenom zmíním další typickou chybu, a to tu, že já musím obracet celé ty strany. Kdybych třeba měl. 4 plus 3 rovná se 7. Tak pokud chci to převrácení udělat korektně, tak musím převrátit obě dvě strany celé. To znamená 1 lomeno celá ta levá strana a 1 lomeno celá ta pravá strana. Tady dávám jedničku proto, protože tady vlastně žádný jmenovatel není. Tím pádem si tady můžu představit jakoby lomeno 1. Co je ale typická chyba, je ta, že si myslím, že bych mohl převrátit ty jednotlivé členy. Že bych mohl udělat jednu čtvrtinu plus jednu třetinu a to se rovná jedné sedmině. To ale není pravda, protože když si tady sečtu tu čtvrtinu se třetinou, tak společný jmenovatel je 12. A když to tady nějak doladím, ten převod, takže tady bude 3 a tady 4, tak ta levá strana je vlastně 7 dvanáctin a ta pravá jedna sedmina. Takže platí, že pokud chci převracet, tak převracím celé strany, nikoli člen po členu. U toho převracení si ještě musím dávat bacha na to, aby ty strany se nerovnaly nule. Jo, pokud bych měl rovnici x rovná se nula a udělal z toho převrácenou hodnotu, no tak jedna lomeno x je v cajku, ale jedna lomeno nula už v cajku není, protože mám zase 0 ve jmenovateli. Je to taková jenom technická připomínka, málo kdy se s tím setkáme, ale pro pořádek to musím změnit. Poslední úpravy, které budeme často používat, je odmocnění a umocnění celé strany rovnice. A tyhle ty úpravy se od těch předešlých v jednom podstatném detailu liší a to je to, že no, one můžou být i neekvivalentní. To znamená, že změní ty kořeny dané rovnice, ale přesto je používáme. Začneme u toho mocnění. mocnění se hodně používá u rovnic, ve kterých jsou odmocniny. Mějme třeba rovnici druhá odmocnina z x plus 2 rovná se 4. Mně tady ta odmocnina vadí, takže ta typická operace, se kterou se potom později setkáme, bude, že obě dvě strany rovnice umocním na druhou, tedy vynásobím je sami sebou. Logika té úpravy tkví v tom, že na levé i pravé straně podle tohohle znaku máme čtyřku. Akorát o tom ještě nevíme. No a když umocním, tak to znamená, že vynásobím tím stejným číslem. Jo, dostanu tady čtyři na druhou. Takže vynásobím jakoby obě dvě strany rovnice čtyřkou. Tak, co se stane? Když tady dostaneme odmocninu na druhou, tak odmocnina s mocninou jsou operace, které jdou proti sobě. Ony se vyruší. Takže tím pádem já tohle to můžu umáznout. 4 na druhou je 16. No a vidím, že když chci zjistit, čemu se rovná x, tak tu dvojku přehodím na druhou stranu. Tím pádem se tady objeví s opačným znamenkem a vidím, že kořen té rovnice je 14. Problém toho umocňování je v tom, že kdybychom třeba měli rovnici x rovná se minus 7 a řekl bych si, že obě dvě ty strany rovnice umocním na druhou, tak co tu dostanu? x na druhou rovná se, no a minus 7 krát minus 7 je 49. Teďka, ale tahle ta rovnice má dvě řešení. Já za to x můžu dosadit sedmičku, i minus sedmičku, protože obojí na druhou je 49. Ale v té původní rovnici ten kořen byl pouze jeden. Ta minus sedmička. Vlastně ta achilová pata toho umocňování se ukáže ve chvíli, kdy na těch stranách rovnice jsou záporná čísla. A potom se stane tohle. Není potřeba si to úplně pamatovat, kdy to umocňování funguje a kdy ne. Mnohem lepší je si prostě pamatovat, že když mocním nebo odmocňuju, tak to může udělat prostě nepořádek v těch kořenech. A vždycky by se měla provést zkouška, která mi řekne, jestli to, co jsem vypočítal, je opravdu kořen nebo ne. U odmocňování je to podobné. Můžeme mít třeba rovnice x na druhou, rovná se 16. A já si řeknu, no, tak mám to x na druhou, ale rád bych tu měl x. No a toho na druhou se zbavím tak, že obě dvě strany rovnice, Odmocním Jo, druhou odmocninou. Fajn, tak tu fláknu druhou odmocninu, x na druhou, a tady druhou odmocninu z 16. Z úprav výrazů jsme si ale zapamatovali, že druhá odmocnina z x na druhou je absolutní hodnota z x. Druhá odmocnina z 16 je 4. No a když chci vědět, jaká čísla mají absolutní hodnotu rovnou 4, no tak to je buď minus 4, anebo 4. Když to odmocňování provádím takhle, tak je to v cajku. Ale opět, pokud bych měl na nějaké straně rovnice záporné číslo, měl bych třeba x rovná se minus 7 a řekl si, že z nějakého důvodu si to chci odmocnit, no tak celkem rychle narazím, protože druhá odmocnina z x ještě problém není, ale druhá odmocnina z minus 7 to už je problém, protože odmocniny, ty sudé, nemůžou mít pod sebou záporná čísla. Takže na to umocňování a odmocňování opravdu bacha. Dneska jsme tedy prošli všechny základní typy ekvivalentních úprav a tyto úpravy pak budeme používat ve všech dalších videích o rovnicích. Díky moc za shlednutí videa až sem. Jestli se ti líbilo, můžeš mu dát like. A pokud si potřebuješ rovnice ještě více propočítat, tak mám pro tebe i sbírku řešených příkladů. Jsou ni všechny rovnice, které jsme brali v mikropřednáškách. Takže linární, kvadratické, exponenciální, logaritmické, prostě všechny, které tam byly. Samozřejmostí jsou i soustavy rovnic a slovní úlohy. Takže je tam vše, co potřebuješ na pololetku, písemku i maturitu. Měj se!